10, pravá 5, 30, levá 2 delší, 70 a pravá 7. 70 po levu, levá 7 a 50 kop na most, levá 7 minus 30. Pravá váží horizont po levu, 30, levá 6 minus delší, 50, pravá 8 minus do brány. Váže levou 4. A 100 na skok a 100. Levá 9 za balík, 70. A pravá 7. Do levé 7 minus přes bránu, 70. A pravá 8 na most, 30. Pravá 7 na hlavní, 70. Levá 3 minus, rychlá konec přes malý. A 50 pravá do levé, 8 minus za balík. Váže pravou 4 minus, povolí 2, 70, levá 3 minus kámen a 50, pravá 4 kolej a 30, levá 2, utáhne 8 minus, delší kolej později a 100. Levá 6 minus, delší tyče, váže pravou 3 málo, do levé 8 za balík a 50. Levá 2 dlouhá a 100. Levá 2 mínus hází, váže pravou 4 mínus a 100. Pravá 2 full, 70. Levá 3 mínus a 100. Pravá 6 mínus, povolí delší. Váže levou 9 a 100. Levá 2 delší, 70. Pravá 7. A 70 po levu, levá 7, 50 kop na most, levá 7 minus 30. Pravá váží horizont po levu, 30, levá 6 minus delší a 50. Pravá 8 minus do brány, váže levou 4. A 100 na skok a 100, levá 9 za balík, 70. Pravá 7. Do levé 7 mínus přes bránu, 70. A pravá 8 na most, 30. Pravá 7 na hlavní, 70. Levá 3 mínus, rychlá konec přes malý, 50. A pravá do levé 8 mínus za balík. Váže pravou 4 mínus, povolí 2. 70, levá 3 mínus kámen, 50. Pravá 4 kolej a 30, levá 2, utáhne 8 mínus delší kolej později a 100. Levá 6 mínus delší tyče, váže pravou 3 málo a do pravé 8 za balík, do pravé. A 50 na horizont po levu a 150. Pravá 4 mínus málo, 70. Levá 2 full, 70, levá 2 delší, 4 kat možná, do pravé 6 minus a 100. A pravá 70, levá 2 delší, 30, levá 4 minus tyč. A 100 na horizont. A 150 na horizont. A 250 na horizont. A váží horizont pro brzdy, 30, pravá 4 rychlá. A 100. Pravá 2 váže levou, 50, levá. A 150 vásenkou na horizont pro brzdy, do pravé 4 možná kat. A 30, levá 3 minus, 50 a levá 7. 150. Pravá 4 mínus málo a 200 vidíš. Levá 5 za tyč málo, 70. Pravá 5 mínus na bordelu za balík kolej. Váže levou 2, utáhne 4 mínus tyče, 50.
pravá váže levou a 70 na horizont. A hned levá 2, 4, možná kat. 50. Levá 2, 150 a pravá 7 tyč. A 30 na horizont. A 30 na horizont popravu, 50. Levá 2 delší, váže pravou 7 delší. Kolej je tam. A 30. Levá 2 delší na horizont, do pravé. A 70 vidíš pro brzdi levou 3 do brány, hned 7 minus bordel. 50. Pravá 9. A 30 přes cíl. A levá 5 dlouhá. O moc lepší to nastavení teď.